počínaje od pravěku, těla muže a ženy byla jiná. Dáma je široká v zadku, protože musela rodit. Muž má široká ramena. Výrazně se tady rýsuje rozvinutá muskulatura, kterou využíval při bojování. Muž vůbec musí bojovat a lovit, aby zabezpečil pro svoji rodinu jídlo, bydlo, živobytí. Muž má rozum, aby přetrval. Egy biztosli, feleként egy-három nőt élet, előfölön bankosli ke pentögeret, finn fürdele, finn színet, ingebankos, mörofkettes, épp megy bort.